Nikdy nesmíš zapomenout, že jako peníze jsou kulatý a oni se rozkutálí a ne všechny věci, které tě napadnou nebo uděláš, jsou úspěšný. Nejhorší při tom podnikání je myslet si, že jsi neomylný. Ale jak ty jsi se ptal, jak to začalo? Hele, já pocházím z úplně jako obyčejných poměrů. Jo. Táta zemřel, když mi bylo 15 a byli jsme s maminkou, se ségrou a máma byla učitelka, takže my jsme jako moc peněz neměli, jo, takže já jsem začal podnikat jako trochu z nouze, ještě v 80. letech, když jsme s klukama... To se mohlo podnikat? No počkej, no, když jsme s klukama lezli po horách, tady na Srbsko jsme jezdili vlakem a lezli jsme prostě cestičky a trochu jsme uměli lézt, tak jsem začal s vejškovýma pracema, což bylo tehdy natírání okapu na černo, kdy jsme obcházeli a zvonili jsme na vily, třeba na Barandově, nechcete opravit něco na střeše a podobně. A pak někdy v roce 88, myslím, že to bylo v roce 88, udělali takzvané povolení Národního výboru, kdy si mohl dostal si povolení Národního výboru a když si nikoho nezaměstnával, tak si mohl jako fakturovat, což jsem si tehdy jako zařídil. Takže jsem měl povolení Národního výboru na výškové práce. A hned po revoluci jsem v tom pokračoval, to je, nevím, výškový práce. Tady jsme na kotvě myli okna třeba s klukama, nebo na máji jsme předmelovali nahoře nějaký skla a takhle jsem začal podnikat. No.